teď! Jo, jdu po tobě. Tomáš. A nahoru na střechu. Na střechu. Hází trenky. Hele, na střechu, víš, to je střecha, ty jsi slovník si najdi, vole. Dělej. To jsi přehodil. No ne. Hovňous? Jo, máš čas, máš čas. Skurvený trenky. Budu srát jen po tom, co jsem vyhodil. To jsi přehodil. Do hubu. Máš čas, v pohodě. Ty by mohl hrát ty vole baseball závodně, vole. Dobře. Natáhni se, prohni se a šup ho tam. Počkej, já to zastřím. Nahoře trenírky. No, ty nahoře to vypadá jak nějaký hovno velký ptačí. To vydá, oni jsou za střechou. Já to dám pak na YouTube. Davide honí, nech toho bejt. Davide honit, bacha, už jdu. Počkej, usmíš se. Síre. Bacha. Davide kakat. Velký dydlo masepou. Jsem tě zavostřil, počkej. Sýr. Hej, to mus! Naskočil jeden vůle. Už jde fakt. Počkej, řekni něco divákům. Teda mě. Je to debil. David je debil. Ne, to je debil. Poslední slova chytrýho člověka.